tohle ne, kámo. Ty krávo. No, no tak tohle už vůbec. Tak to ne. Tak to ne, hoši. Co to bylo? Ty vole. Já. Ale když tak, až se uklidím nebo v dalším videu, sorry. Sorry, musím pryč, sorry. Ahoj. Dokázali jste to. Na tom videu je přesně 50 lajků. Ani o jeden míň, ani o jeden víc. A to znamená jednu jedinou věc. Byť trošku se zpožděním, kvůli covidu a kvůli určitým situacím, které tomu úplně nepřáli. Tak i když to má lehké zpoždění, já svoje slovo držím. A jelikož za pár dnů začíná říjen, tak je na čase vás o tom informovat. V noci z 31. října na 1. listopadu na velký svátek mrtvých, kdy jsou brány mezi živými a mrtvými otevřeny, se vydávám zpět na tento děsivý opuštěný hřbitov bláznů, kde se nám v posledním videu stalo opravdu velké psycho. A hodlám tam navázat komunikaci s entitama, které se nám sami ozvaly. Už brzy na tomto kanále. Těšte se. Ahoj.